My když jsme vybírali téma pro celý ten víkend, nebo prodloužený víkend, který tady společně prožíváme, tak nakonec poměrně bez problémů jednoznačně jsme se shodli na názvu, který jste museli zaregistrovat na pozvánkách všude jinde, více než příběh. A i ta velmi jednoduchá grafika na plakátku, který jste mohli vidět, naznačovala, že bychom se víc chtěli zaměřit na Bibli. A mluvit o tom, v čem je to jedinečný boží dar, v čem je více než jen nějaký příběh, který si přečteme, který může být zajímavý. A když dnes ráno začínáme, já nebudu mít klasické kázání, ale bude to biblická inspirace možná s něčím praktickým, bych chtěl paradoxně začít jakoby protiřečením. Chtěl bych mluvit možná o tom, že někdy můžeme zapomínat, že Bible je především příběh. Nevím, jakou s tím máte zkušenost vy, ale rád bych se podělil v průběhu těch několika minut na základě toho, co budu číst z Bibli, kam mě i v životě posunulo, když jsem objevil Boží slovo jako velký příběh Pána Boha a také příběh, ve kterém je součástí i ten můj příběh, váš příběh, příběh každého z nás. Chtěl bych s vámi se podívat do jedné z mých nejoblíbenějších kapitol v Biblii a možná někteří z vás, se kterými se potkávám častěji, už ode mě slyšeli to, jak se mi někde otevíral. Miluju evangelia, každé z nich je něčím jedinečné, každé z nich mám rád. Mému srdci pravděpodobně nejbližší je evangelium Lukášovo svými specifickými důrazy. A já bych se chtěl teď s vámi podívat krátce do úplně poslední kapitoly. To je kapitola 24. v Lukášově evangeliu, která nás na malou chvíli v tom Ježíšově příběhu, jeho pozemského působení, přenese na ten samotný závěr. Velikonoční neděle, ráno a hrob je prázdný. A v této chvíli učedníci Ježíšovi nejbližší přátelé se doslechnou tuhle novinku, se kterou si neví rady. Hrob je prázdný. Ježíš tam není. A to, co se v této chvíli v nich bude být, je to, co se možná do jisté míry bije někdy v každém z nás. A to je to, co víme a to, co cítíme. Bije se to ve vás také někdy? Informace, které máme, jak by věci měly být. A pocitové prožívání, což není vždycky totéž. Dostali informaci od žen, hrob je prázdný, ale neumí tu informaci zpracovat. Protože pocitově pořád žijí s tím vědomím, všem našim snům a plánům je konec. Kristus, se kterým jsme spojili všechny naše naděje, zemřel. Nic nedává smysl. Nic není tak, jak by mělo být. Už nevidíme žádnou budoucnost, protože všechno se převrátilo úplně na hlavu. A ani ta informace, že teoreticky hrob je prázdný, jim do toho nijak nezapadá a neví si s ní rady. A tenkrát Lukáš vypráví, jako jediný ze všech čtyř evangelistů, o tom, jak dva z blízkých Ježíšových přátel se z Jeruzaléma vypraví na cestu do nedalekého města, které se jmenuje Emauzi. A tenkrát dojde k zajímavému setkání. Já budu číst v té poslední kapitole od verše 13. Takže Lukáš 24 od 13. verše. Téhož dne se dva z nich ubírali do vsi jménem Emaus, která je od Jeruzaléma vzdálená asi 3 hodiny cesty. A rozmlouvali spolu o tom, co se tam událo. A jak to v řeči probírali, připojil se k ním sám Ježíš a šel s nimi, ale něco jakoby bránilo jejich očím, aby ho poznali. To je možná ten spor, že někdy člověk je tak zatížený tím, co prožívá. Ten emocionální náklad je už tak těžký, že vlastně nic nedává smysl. A i kdyby vedle nás stál sám Ježíš, tak nejsme schopni vidět, že tam je, slyšet, co říká, protože příliš nás pohltilo to trápení, které zrovna prožíváme. Tohle se jim stalo v téhle chvíli. A on jim řekl, o čem to spolu cestou rozmlouváte? Oni zůstali stát plní zármutku a jeden z nich jménem Kleofáš mu odpověděl,
Tak to si asi jediný z Jeruzaléma, kdo neví, co se tam v těch dnech stalo. A Ježíš, kterého nerozpoznávají, se trošku naivně zeptá, a co? A tím je trošku vyprovokuje, aby vyprávěli. A oni mu odpověděli, jak Ježíše Nazareckého, který byl prorok mocný slovem i skutkem před Bohem a před vším lidem, jak ho naši velekněží a členové rady vydali, aby byl odsouzen na smrt a ukřižovali ho. A my jsme doufali, že on je ten, který má vykoupit Izrael. Ale je to dnes už třetí den, co se to stalo. Ovšem některé z našich žen nás ohromily. Byli totiž z rána u hrobu, nenalezli jeho tělo, přišli a vyprávěli, že měli i vidění andělů, kteří říkali, že je živ. Někteří z nás pak dokonce odešli k hrobu a shledali, že to je tak, jak ženy vypravovali, jeho však neviděli. A on jim řekl, jak jste nechápaví. Nevím, jestli to je úplně fér k ním, ale asi ano. Zkuste si to na malou chvíli představit, jaké to pro ně muselo být. Tihle dva muži, kteří tam jdou, jsou hluboce zbožní věřící lidé. Žádní nováčci ve víře. Pán Bůh je pro ně v životě důležitý. Znají ho. Poznali ho. Něco s ním prožili. Důvěřují mu. Možná od malička, od kolébky, byli odkojeni biblickými texty. Maminka jim možná zpívala před spaním žalmy. Pravidelně se účastnili bohoslužeb v synagoze. Znali celý systém, rituály. Mnohé biblické texty, tedy texty hebrejských písem, znali z paměti. Protože to bylo součástí tehdejší kultury. Učili se je, poznávali, věděli. Chodili do v uvozovkách sobotní školy. Ale najednou přijde moment v jejich životě, kdy všechno to, co načetli v těch písmech, jim nedává smysl, když se to střetává s realitou života. Jako by to byly dva světy. Něco, co tam někdy četli, a najednou to, jak ten život opravdu vypadá. To, co teď prožívají a neví vůbec, jak to dá dohromady. Takže není to nedostatek informací, není to neznalost, prostě najednou ani jejich víra jim nedává smysl. Což se může stát kdykoliv komukoliv z nás, takový moment. A v této chvíli udělá Ježíš něco, co já na tom příběhu obdivuju. Což jsme vlastně dali do názvu tady toho ranního zamyšlení. My jsme skončili u toho, že Ježíš jim řekne, jak to, že jste tak nechápaví, pak pokračujete verš 25 v polovině, to je vám tak těžké uvěřit všemu, co mluvili proroci, co pak neměl Mesiáš to vše vytrpět a tak vejít do své slávy. A teď přijde to nejdůležitější. A potom začal od Mojžíše a všech proroků a vykládal jim to, co se na něho vztahovalo ve všech částech písma. Já žasnu nad tím, co Ježíš udělal a musím říct, že udělal něco, co i mě do jisté míry změnilo život, můj duchovní život. Vrátil se s nimi zpátky k písmům. Ale trochu jinak, než byli zvyklí. Zdá se, že jim neřekl žádné nové informace, které by do té doby nevěděli. Nebylo to, že by řekli, no to jsme vůbec netušili, že takhle to je, to jsme nikdy nečetli. Oni mají perfektní, možná bychom dnes řekli, encyklopedickou znalost písma. Faktickou. Vědí, co kde je. A stejně jim to nedává smysl. A Ježíš začíná, my jsme tam četli, aby to formulováno, začal od Mojžíše. Možná my bychom dnes řekli, vzal to od Adama. A to, co udělal, je, že začal vyprávět příběh. Všimli jste si toho? Začal jim vyprávět příběh. Velký příběh Bible vypráví. Začal vyprávět od Mojžíše, jak začal psát ten příběh. Jak se ten příběh postupně rozvíjí. A pokračoval a povyprávěl jim celý příběh. A já musím říct, jestli je mi něco líto v životě. Určitě si cením Božího slova, nechci kritizovat nejvyššího pána, neodvážil bych se to. Ale kdybych mohl nejvyššímu poradit, ještě, že to nemůžu udělat,
bych mu doporučil, když už inspiroval Lukáše, proč vynechal podle mě nejzajímavější pasáž všeho? A to je tohle Ježíšovo vyprávění. Chtěli byste slyšet tohle kázání? Tuhle biblickou hodinu? Jak to Ježíš udělal, když to vzal od Adama? A vyprávěl celý příběh. A tam je napsáno, ale vyprávěl ho, aby jim ukázal, že to všechno bylo o něm. Žádné nové informace. Jedno jediné, co je nové, je nová perspektiva. Jak se na ten příběh podívat? Už to nejsou dílčí informace. Už to nejsou věroučné výroky. Je to velký příběh. A nevím, jaké to bylo, a těším se, že v Božím království, až se s Ježíšem budeme moct jednoho dne setkat, rád bych se jej na to zeptal. Už jako učitel, který se snaží předat svým studentům něco z toho příběhu, bych se tohohle velkého učitele chtěl zeptat, jak on vyprávěl ten příběh. Protože tam je, když budete číst dál, já už nebudu číst všechny ty texty, tam o kousek dál je napsáno, když slyšeli příběh, tu se jim otevřeli oči. Tu jim to se cvaklo. 20, 30, 40, 50 let to čteme a nikdy jsme to neviděli. Najednou, když jim povypráví evangelium jako velký příběh, se jim rozsvítí. A konečně pochopí. Když na to později vzpomínají, tím končí 24. kapitola, tak říkají, co pak nám srdce nehořelo, když s námi otvíral písma, když nám vyprávěl ten velký příběh. Najednou zjistili, že to je něco jiného, než jak byli zvyklí do té doby slýchat kázání, být vyučováni, sami ta písma číst. A tak mohli slyšet, jak Ježíš vypráví o tom, jak hned na počátku Bůh toužil po lidské blízkosti. Chtěl být s lidmi, ale byli to lidé, kteří mu řekli ne a otočili se k němu zády. A jak je Bůh začal hledat a jak dělal všechno pro to, aby je mohl najít. Jak už tenkrát tím jejich prarodičům slíbil, nebojte, ten had nakonec nezvítězí. Ale jeden z vašich potomků, který přijde, bude ten, který bude vítězem. Ale nebude to vítězství zadarmo. Toho zachránce to bude velmi, velmi bolet. Ale stejně se stane vítězem. A úplně vidím ty dva učeníky, jak říkají, tisíckrát jsme ten příběh četli. Tohle nám nedošlo nikdy. A možná jim vypráví dál, jak Bůh ve své milosti se pořád snažil zachraňovat. Určitě musel přejít přes ty příběhy záchrany z egyptského otroctví. Jak museli pochopit přece, že ta jediný způsob nakonec ve světě hříchu je, že vždycky bude muset někdo zemřít. Buď já, nebo nevinný beránek místo mě. Mohl s nimi takhle projít všechny ty Mojžíšovy příběhy, všechny ty obrazy, které ukazovaly pořád na stejný princip. Mohl s nimi číst a připomínat jim knihu Jozue o velkém Jozuovi, který už ví, jaké to je v zaslíbené zemi a který říká, důvěřujte Hospodinu, s ním tam dojdeme. Mohl s nimi připomínat knihu Soudců, kde mimochodem hlavní postavou knihy Soudců, který se opakovaně vrací, je velký zachránce. Hebrejština dokonce používá systematicky v knize Soudců výraz spasitel. Vždycky, když lidé vlastní vinou se dostali na dno a pustili Hospodina, Bůh měl s nimi soucit a poslal jim spasitele. My to máme někdy přiloženo v našich biblích zachránce, ale, nebo vykupitele, ale tam je vždycky slovo spasitel. Znovu a znovu. Mohli jim vyprávět další příběhy. Příběhy z knihy Rut o tom, jak když jsou lidé ztracení, tak potřebují velkého v řeštině Goele, vykupitele. A najednou říkali, to je úplně nový pohled. Něco, co do té doby nikdy neslyšeli. Probíral s nimi dál příběhy králů, kteří se objevili na scéně, o tom, jak Bůh slíbil, že nakonec přijde velký věčný král. Ale proroci podotýkali, ale dřív, než to bude král velké slávy, bude muset projít velkým utrpením. A taky úplně si představuju ty dva učedníky, jak jdou vedle Ježíše a řeknou, my jsme asi ta písma ještě nikdy nečetli. Zažili jste někdy ten moment,
kdy někdo s vámi otvírá písmo a vy řeknete, 100krát jsem to četl. A dnes teprve vidím, o čem to celé je. A není to, že by někdo vám odhalil nějaké tajné informace, které jste neměli. Jenom nabídne jinou perspektivu. A já bych chtěl dnes i zítra mluvit o tom, jak důležité je pro nás, ale možná i v dnešní době, kdy svět potřebuje slyšet evangelium, vnímat evangelium primárně jako příběh. Protože příběh je něco, co je daleko srozumitelnější, co daleko intenzivněji působí na nás. Příběh je děj, ve kterém nejsnáze jsme schopni vidět svou roli, své místo. Ve chvíli, kdy ten jeho příběh se stává i mým příběhem, kdy ty příběhy se potkávají. Jsem vděčný za to, že jsem takhle Pána Boha poznal v tom obrovském příběhu, kdy se můžou otevřít oči. Ale já jsem chtěl dnes ráno, kromě téhle inspirace, to posunout ještě o jeden krok. A podívejte se možná o jakousi, proto je i smysl tady toho, jak sloužíme dnes lidem, o svou praktickou zkušenost s tím. Jak možná dnes představit krásu evangelia světu kolem nás? Existuje spousta způsobů. Jak lidem ukázat, že to, co nám bylo zaznamenáno, je stále silné poselství o Pánu Bohu. Ne poselství, které mění životy, ale poselství o našem Pánu, který mění životy. Jak to udělat? Předpokládám, že většina z vás, vím, že to není automaticky vždycky všichni, ale většina z vás je součástí společenství církve adventistů, tak to obvykle bývá, aspoň ta větší část. Pravděpodobně jste všichni prošli, když jste se chtěli připojit k tomuto společenství víry určitou přípravou. Což je standardní vstup, když jste poznávali s někým poselství Bible. Skoro bych měl tendenci zeptat se, jak to vypadalo. Protože v principu jsou dva možné způsoby. A já se pokusím s vám o chvilku o nich mluvit a ukázat vám jejich plusy i mínusy, abychom uměli využít to nejlepší z obou dvou. Ty dva způsoby, jak se dá s někým studovat Bible, je buď, že se zaměříme na silná biblická témata, co učí Boží slovo o tomto, o tomto, o tomto, o víře, o hříchu, o Ježíši, o rodině, o Kristu, o Duchu svatém, o církvi. A potom v Bibli hledáme, nebo hledáme, použijeme různá místa z Bible, která o tom mluví, anebo druhá možnost, je ta, kterou použil Ježíš se svými učedníky na cestě do Emaus. Že vyprávíme jeden velký příběh. Můžete se ptat, když vy jste poznávali Bibli Pána Boha, který z těch přístupů jste zažili? Kdo z vás prošel poznávání Bible na základě studia témat? V rámci přípravy na křest. Kdo z vás zažil, že se četl příběh od Adama po zjevení? Výborně. Ono je to zajímavé, tyhle dva přístupy, které se zajímavě liší. Když se na ně podíváte, já jsem byl tradičně naučený, protože jsem prošel primárně tím způsobem silných témat, který má v naší církvi svou zajímavou tradici a podle mě velmi pozitivní a dobrou, tak jsem si u toho uvědomil počase několik věcí. Já to zkusím graficky tady jenom načrtnout. Představte si, tohle bude symbolicky celek Bible. Jo? To symbolická stránka. A logicky nás zajímá, jo, ze všech těch textů, co Bible učí o, a teď si doplňte téma, které vás bude zajímat, o tom, jak je to se smrtí a co je po smrti. Legitimní téma, které mnoho lidí zajímá, je třeba řešit. A tak klasické studium vypadá. No ono je to jasné. Přece tento text k tomu říká toto, tento text k tomu řekne něco jiného, tento text, já to graficky schválně rozdělím. A když dáme tyto texty dohromady, tak se dozvíme, jak Bible odpovídá na tuhle otázku, která nás zajímá.
Znáte tenhle přístup. Já se na začátku se budu snažit ho co nejvíce zastávat. On měl totiž historicky svoji velkou logiku a velký význam. Kdybych se vrátil v historii dějin adventismu, platilo by to už i o jiných denominacích podobně, ale zůstanu v kontextu našeho společenství, to znamená, jsme někde v polovině 19. století. První adventisté se chtějí o svou víru sdílet s ostatními lidmi, na kterých jim záleží, rodina, sousedé, přátelé, kolegové v práci. Touha, kterou věřím, že máme všichni. Jak to udělat? Měli tehdy jednu výhodu. Většinová společnost obecně byla křesťanská. A teď je jedno, jestli to křesťanství ti lidé prožívali více formálně nebo duchovně, ale obecně společnost byla většinově křesťanská, což zahrnovalo kromě jiného i minimálně faktografickou znalost Bible. Často to bylo součástí už školní výuky. Jo, to znamená, že i lidé, kteří se nakonec rozhodli žít jiným způsobem, měli základní povědomí, o čem je Bible. Fakta. Přirovnejme si to těm našim dvěma učedníkům, kteří šli s Ježíšem do Emaus. Znali fakta. Znali jednotlivé informace, znali příběhy. Možná to platilo před 100 lety třeba i v té naší česko-moravsko-slovenské kotlině, že obecně v té kultuře to povědomí bylo. I ty děti přece jenom ve škole měly nějaké to náboženství, ty základní příběhy. To znamená, že se předpokládalo, že lidé znají alespoň fakta. A proto, když chtěli takový křesťané něco vysvětlit, čemu věříme, tak mohli použít předpoklad, že lidé znají ten příběh biblický. A říct, no jo, ale vzpomeňte si na to, když Hospodin stvořil svět, a lidé řekli, jasně, ano, to víme, to známe, máme to někde zařazené, víme, o co jde, tak tenkrát už se něco dozvídáme o principu života a smrti, dobře, pak by mohli vzpomínat nějaké další texty, teďka promiňte mi, nebudu dělat žádnou systematickou studii, ale teďka budu hodně skákat. A mohli třeba lidem říct, no a vzpomeňte si, jak to bylo třeba s Lazarem. Jsme tady. A většina lidí jak zareagovala? No jasně, známe příběh evangelií, známe příběh Lazara, známe souvislosti. No vidíte, však ten zemřel a byl vzkříšený. Jo? A teď mohli argumentovat. Jasně, vidíte, ale když se podíváte, už několik dnů je v hrobu a už bylo zajímavý text, se kterým by se dalo argumentovat. A lidé jim potom řekli, no ano, ale přece víte dobře, že apoštol Pavel píše, už bych si přál také odejít z tohoto těla a být u Pána. Ale řekli, jasně, ten text známe, ale víte taky, že o dva verše dál říká. Myslíte si, ve chvíli, kdy pracujete s člověkem, který zná souvislosti, který ví, o čem jsou tyhle texty, zná je v nějakém kontextu, zná celý ten příběh, pak stačí ve skutečnosti jenom naťuknout. A právě protože tohle byla většinová společnost, pak nejčastější způsob misijní práce, biblických hodin i veřejné evangelizace bylo otevírat témata. A naopak na křesťany velmi silně působilo, když jste otevřeli Bibli a teďka jste se pohybovali víceméně na všech stranách. Tam, tam, tam je to, tam je to, tam je to, tam je to. To byla známka, znají Bibli. Odkazují se na nám známé věci. Výborné, protože to pomáhá, že využijete skvělý základ a můžete se věnovat specifickým otázkám. Když jsem začínal dávat své první biblické hodiny, byl nějak, psal se rok možná 2001, řekl jsem, byl jsem sám takhle vyučen, jsem za to vděčný, tak jsem začal dělat tak. Ale musím říct, že velmi brzy jsem narazil s tímhle přístupem. A chvíli mi to trvalo, než jsem si uvědomil, v čem je problém. Nejdřív mi totiž reakce lidí, musím říct, neskromně lichotily. Protože když jsem s nimi udělal takové studium, tak někdy ti lidé seděli s otevřenou pusou a říkali,
Oh, to bylo úžasné. To dává smysl. Ale pak řekli větu, se které jsem nejprve trochu porostl, ale pak mě z ní zamrazilo. Pane kazateli, to bylo úžasné, jak jste logicky spojil všechny ty texty v Bibli. To já, kdybych četl Bibli, to já bych tam nikdy neviděl. A když už jsem začínal se cítit dobře, tak mě zamrazilo. A musím říct, že jsem se vyděsil. A říkám si, a něco je hodně špatně. Ne, oni říkali, kdybych já četl Bibli, kdybych já četl Bibli, tak já bych to tam nikdy neviděl. A říkám si, a to je špatně. Jinými slovy to znamená, my bychom to z Bible nikdy nevyčetli. Jo, když tohle chcete pochopit, musíte mít velkého učitele, který vám to vysvětlí. Z Bible to nepochopíte sami nikdy. Musíte mít speciální pomůcky, protože v Bibli máte tisíce, desetitisíce biblických textů a musí přijít někdo, kdo vám řekne, propojte správné body. Jo? Propojte takhle a takhle a tak a teprve potom pochopíte, jak to správně je. Nemáte s tím problém trošku? Tohle je nejlepší způsob, jak z Bible dokázat naprosto cokoliv. Jo, takhle vznikají ty nejhorší biblické konspirace. Jo, tajuplné, ono je to tam někde ukryté. Trošku dědictví židovského mysticismu a kabaly. Když propojíte správně vybraná písmena, dozvíte se přesně, jak dopadnou senátní volby. No, já vám klidně propojím písmena v Bibli, takže vám přesně řeknu, koho byste měli volit. Přímo vám vyjde jméno i s adresou. Není problém, když budu vědět, co s čím spojit. Velmi jednoduché. Takže to, co ve své době dávalo smysl, jsem si říkal, proč to nefunguje teď? A odpověď nakonec byla velmi jednoduchá. Protože tohle funguje jenom tehdy, když už znáte ten příběh. A můžete se odkázat už na známé věci, které lidi znají a mají je zasazené ve správném kontextu. Ale doba se změnila, ať se nám to líbí nebo ne. Nežijeme v křesťanské společnosti, nežijeme v 19. století, žijeme v úplně jiné době, kdy lidé, aspoň v té typicky česko-moravsko-slovenské Slovensko, ale už to tam také se sune, ono se to postupně tak nějak bude srovnávat, víceméně jsou biblicky negramotní a není to jejich chyba. Prostě narodili se do určité doby, do prostředí, kdy vlastně neznají souvislosti. A já jsem zjistil už mnohokrát, že tenhle způsob je silně problematický. Protože já se nemám o co opřít. A i když to udělám v té nejlepší vůli, že propojím co nejsprávněji. Může přijít kdokoliv jiný, který propojí jiné vybrané věci a dojde k úplně jinému závěru. A nakonec to je, že ti lidé mě musí důvěřovat, že jsem jim vybral ty správné a nezamlčel některé. Dává to smysl? O čem mluvím? Cítíte, neříkám vůbec, že to je špatné, ale tohle může fungovat jenom za určitých okolností. Tenhle způsob studia Bible. Když je tam nějaký základ. Právě proto tradiční způsob, jo, kterým se pracovalo evangelizačně v křesťanském prostředí, to je to, čemu se v angličtině říká ty proof texts. Jo. To jsou ty klíčové dokazující texty, co říká Bible tady, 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 tady a tady. Jenže, když to uděláte, zjistíte, že bez těch souvislostí to nebude úplně fungovat. Dám klasický příklad. V tradičním adventistickém studiu Bible s někým novým. Které bývá nejčastější první téma, kterým se začíná? Jedna z variant. Případně? To jsou lepší verzi. Já jsem často viděl v těch hodinách, v těch starých, počátek zla.
Tak si zkuste představit na malou chvíli, že držíte poprvé v životě Bibli v ruce. Zkuste si to představit. Poprvé v životě tu knihu máte a někdo vám řekne, budu vaším průvodcem, ukážu vám, o čem je. A bude tematicky. Proč vlastně potřebujeme spasitele? No, protože je tu zlo, je tu hřích, které jsou někde v pozadí. Jak to všechno začalo? Tak když řeknou, tak se pojďme podívat, jak to všechno začalo. Ale co jim řekne dobrý biblický učitel? Jo, jestli chcete vědět, jak to všechno začalo, tak musíte začít v polovině Bible. OK. Dobře, tak příběh nám začne v polovině. Někteří začínají od konce, zjevení 12. Takže nejprve si přečteme skoro poslední kapitolu. No, nevím, jestli by mi to dávalo úplně smysl. A tak řeknou, tak a kam se v té polovině Bible podíváme? Podíváme se k prorokům. Podíváme se k proroku Ezechielovi a k proroku Izajášovi. Lidé netuší, kdo je to prorok, netuší, kdo to byl Ezechiel, netuší, kdo to byl Izajáš. A řeknete jim číst. O, jak jsi spadl z nebe, Lucifere, tvé srdce bylo pyšné, vzbouřil ses proti Bohu. Říkáte, vidíte? Učíme je číst lidi Bibli, že ano, ten příběh. Tady je o tom, jak se v nebesích vzbouřil Satan. A lidé řekl, a to je zajímavé. Otevřou si to a teď čtou. Toto slovo je o králi Týrském. A jim řeknete, neberte vážně, co tam čtete. To není o králi Týrském. To je někom úplně jiné. Okay. Tak pojďme najít druhého proroka. A zase, vidíte, tady je o té vzpouře nebeského anděla. Zapěj o králi Babylonském. Ne. Tam sice je napsané, že to je o králi Babylonském, ale ono to není o králi Babylonském. Učíme vás číst Bibli. Fakt? Rozumíte, že jsem schválně trošku technický? Já ty texty používám. Ale jestli takhle začnu s někým studovat Bibli, co učím své posluchače, své studenty? Pane kazateli, to kdybych já stokrát tu Bibli přečetla, tohle bych tam nikdy neviděla. Ta Bible říká něco jiného než vy, ale já vám budu věřit. Má mi to lichotit, nebo mě to má vyděsit? Je tohle použitelný způsob. Jsem rád, že mě Pán Bůh tehdy, jako začínající kazatele, trošku musel probudit. Bylo to trochu nepříjemné probuzení. Kdy, znovu ukazuju, ten způsob je dobrý ve chvíli, kdy už máte výborný základ. Když znáte, že pak se můžeme vracet a propojovat. A jako začínající kazatel jsem dostal vlastně úžasnou pobídku a pozvání, jak to dělat jinak, kdy mi jeden pán, se kterým jsem se seznámil, který vlastně tu Bibli chtěl objevovat, v jednu chvíli mi zastavil. Já jsem takhle s ním začal studovat, probrali jsme jedno téma, dvě témata, tři témata a bylo vidět, že je pořád silně rozpačitý. A v jednu chvíli mi říká, pane kazateli, já se v tom úplně neorientuju. Já tu knihu neznám. My vlastně v ní skáčeme od začátku do konce, tam, zpátky, tam. Kdyby v jedné knize, ale my si tady citujeme z 66 různých knih, co je napsané tam, tam, tam. Takhle se přece nikdy nic nestuduje. To je chaos. Nemůžem s tím přestat. Dověsilo. A on říká, mě by možná stačilo, nemohl byste se mnou tu Bibli prostě si přečíst. Abych viděl vůbec, o čem je. Jo? On po x hodinách netušil, o čem je Bible. To jediné, co znal z mých hodin, možná někdy lidé z úžasných evangelizací, znali tenhle text, tenhle text, tenhle text, tenhle text, tenhle text. Ale netušili, o čem je příběh. Mimochodem, zjišťuju to někdy v našich zborech, v našich společenstvích u lidí, kteří léta, desítky let jsou věřící, když mi někdy citují nějaký slavný biblický verš. A si jich zeptám, kdo to řekl, komu to řekl, co bylo předtím, zatím, v jaké souvislosti. Nevím, 50 let ho používám v biblických hodinách ten verš, ale z jaký okolnosti byl řečený, komu, proč, v jakém příběhu. Orientujete se v tom také?
u těch nejznámějších textů. Já někdy rád používám ten slavný text všech motivačních řečníků křesťanských. Všechno mohu v Kristu, který mi dává sílu. Znáte ten text? Jo. Písmáci někdy vidí dokonce, kde je napsaný. S Filipským samozřejmě. Jo. Jenže když se používá, co se z něho vyvozuje? Jak bývá, jak ho používají motivační řečníci? I křesťanští. Dávejme si vysoké cíle. V osobním životě, v biznisu, jako sbor, v evangelizaci, protože s Kristem dosáhneme všeho. Jako není větší blud, ale zní to krásně. Jo, zní to inspirativně. Takže kdo to říká? Tenhle text. Pavel. Komu? No křesťanům. Filipek, dobře. Ale v jakém kontextu to říká? O čem tam mluví? O evangelizaci vůbec nemluví. No, a to je, jo, teďka já vás nechci zkoušet, jo, to nejde, ale já jsem si to sám uvědomil, jak častokrát člověk může znát a přitom vůbec netušit, která bije, v jakém příběhu vlastně jsme. Vůbec nemluví o svých plánech ani o cílech. Zaprvé ve vězení a on vypráví, když budete číst, tak on vypráví o tom, co ho naučili jeho dosavadní zkušenosti. Že s Kristem prošel vším možným. Jo, zkuste si přečíst tu poslední kapitolu listu Filipským. Mluví o tom, jak častokrát jo, se stavěly všechny překážky proti němu. Skončil ve vězení, byl bitý, jo, měl problémy, přišel téměř o všechno, nevěděl, co bude večer jíst. Tohle na cestě ve službě s Kristem zažíval. A pak byly jiné chvíle, kdy se mu zase dařilo. Byl úspěšný, kde mu na jeho veřejné evangelizace chodilo spoustu lidí, kdy se lidé obraceli, byli křtění, přijímali Krista. Pak byly jiné chvíle, kdy tomu věnoval všechno, úsilí, kázal a výsledek byl nulový a ještě ho vyhnali. A on pak položí tu otázku, co s tím, a pak řekne, naučil jsem se zvládat obojí. Umím žít v hojnosti a nespíchnout, protože vím, že je to od Krista. Umím se plazit v bahně, díky Kristu naučil jsem se to, a nezanevřít na svého dobrého pána. Umím zvládnout to, jo, můžu prožívat tyhle věci, můžu prožívat takové věci, všechno tohle zvládnu s Kristem, který mi dává sílu. To je celé, co chtěl říct. Použít ten text jinak, znamená překroutit Boží slovo. Jo, stačí číst v kontextu. A to je ono. A já mám rád to české úsloví, na které se častokrát ukázalo tak pravdivé v mém životě, znáte ho. Když se o někom říká, že pro samé stromy není schopný vidět les. Je možné znát tak dobře jednotlivé stromy písma, že vůbec netuším, jak vypadá les Božího slova. Mohu tak dobře znát jednotlivé postavy a jejich situace, že vůbec neznám jejich příběh. Může se stát? A pro mě tohle byla obrovská výzva. Jak představit světu evangelium? Mohu představovat, promiňte mi to přirovnání, stromy. Tady písmo říká, tady říká, tady říká, tady říká. Ale nádherný les Božího příběhu zůstává stále zcela neznámý. Náhodně nebo i záměrně vybírám zajímavé stromy. A právě proto mě natchnul Ježíšův přístup na cestě do Emaus, který se rozhodl vzít to jinak. A tak jsme tam četli, že on měl učedníky, kteří vyrostli v tom, že jsou velkými odborníky na stromy hebrejských písem. Uměli je z paměti citovat, nakreslili by je. Ale když se jich zeptal, jak vypadá ten velký les Božího plánu, bezradně krčí rameny a netuší. Zbožní,
kteří možná 30-40 let naslouchali Božímu slovu. A Ježíš jim nabídne ten druhý přístup. Všimněte si, nepřidá žádnou novou informaci. Vezme úplně stejná písma. Úplně stejný materiál. Všimněte si, co udělal? A začal od Mojžíše. Vzal to od Adama a začal vyprávět příběh, jak se odvíjí. A když vypráví příběh, tak oni nejsou v něm ztracení, protože na té cestě lesem poznávají jednotlivé stromy, o kterých už dávno věděli a říkají, jejda, to jsme netušili. A všimli jste si, že z tohoto stromu jde vidět tam? A tady pod ten strom chodí srnky? A tady je krmelec? Znáte, jaký je rozdíl, když jdete třeba hustým lesem a nějak se tam jenom motáte mezi stromy a pak byste třeba nasedli do vrtulníku nebo aspoň si vzali dron a vyletěli na to a podívali se zhora a řeknete, když ale ten les je vysázený do tvaru srdce. Úplně nová perspektiva. Možná jste do té doby znali všechny stromy v lese, ale byl to jenom chaotický hustý les. Když se podíváte z jiného úhlu, tak uvidíte něco, co jste neviděli. A přitom, dostali jste nějakou novou informaci? Vůbec. A já považuji za to nejkrásnější. A vlastně dnes to dělám téměř nejčastěji. Když můžu s lidmi se na poselství Evangelia dívat jako na velký příběh. Tenkrát s oním pánem, který mě inspiroval, jsem začal. Já jsem mu říkal, ale já nevím, jak na to. Mě vždycky učili, jak lidem vysvětlovat témata v Bibli. A mimochodem jsem zjistil potom, že jsou určité části Bible, které jsem do té doby nikdy nečetl. Máte taky takové? A stejně jsem to s ním musel číst a museli jsme si o nich povídat. A tak jsme začali a já nevím, kdo se více naučil o Evangeliu. Jestli onen pán, se kterým jsme tu Bibli četli, nebo já. A já jsem měl pocit, že poprvé čtu Bibli. Jako člověk, který přišel po několika teologických školách, teď vám řeknu, o čem to je. A najednou jsem viděl nové evangelium. A zjistil jsem, že to je úžasné, protože vám to dá ten obrovský rámec. Od té doby dávám všem lidem, se kterými studuji Bibli, na výběr. Jestli chtějí silná témata, která je zajímají v Bibli, nebo chtějí ten příběh. V 95% odpověď zní příběh. My chcem tu Bibli si s vámi přečíst. Od začátku do konce. Většinou oni čtou doma a vlastně já dávám jenom záchytné body, čeho si mají všímat. Oni čtou a vždycky přijdou s celou řadou otázek. A myslím, že to je úžasné. Naprostá většina lidí, které jsem kdy připravil ke křtu, prošla se mnou tímhle příběhem. A jak jsme tady včera v tom večerním rozhovoru vyprávěli, lidé byli překvapení, že těm ryze adventistickým tématům, jak jsme říkali, že se jim někdy vyhýbají lidé, jsme se věnovali možná daleko více, než v tematickém studiu. Protože on přirozeně vyskočila z toho tématu. A nebylo třeba nikdy dospět k předčasnému závěru. Biblická hodina o sobotě je jistě dobrá věc, nemám problém s tím, ale tu povedu s lidmi, kteří dobře znají Bibli. Pak můžeme skládat kousky skládačky. Když začali příběh, tak jsem říkal lidem, zkuste poslouchat příběh, jakou roli v něm bude sobota hrát. A tak je uvidí u stvoření, uvidí na poušti s manou, uvidí v desateru. A ten příběh se někam sune a vyvíjí. A oni, aniž bych cokoliv musel říkat z toho příběhu, najednou začínají chápat. Když dojdeme, vlastně netrvá to tak dlouho, přečteme jednu knihu Mojžíšovu, druhou knihu Mojžíšovu a příběh se pořád vypráví, má pořád jednu myšlenku, která se rozvíjí. Je to pořád jeden jediný příběh. A většinou se to dobře čte. Dali jste si už někdy ten úkol přečíst Bibli od Adama po zjevení? Podařilo se? Všem? A bylo to v pohodě? Byly krizové momenty? Kde přichází nejčastěji? První krizový moment? Konec Exodu a Levitikus, to bývá první, a pak k ní Paralipomenon.
Kronik. To jsou ty moje nejoblíbenější, na ty se vždycky těším, až tam přijdem, protože tam jenom udělám lehkého průvodce. Ale když začnu s lidmi číst příběh o velkém bohu, který to nechce s lidmi vzdát, když se od něj vzdálili, tak se dostaneme přes nádherný příběh velikonoční exodu, se dostaneme ke svatyni, kdy Bůh řekne, já chci být s vámi a udělám všechno pro to. A najednou jsme téma boží svatyně. Zatímco historicky v klasických biblických hodinách to byla většinou lekce 49 a později, jako takový bonus, až to jako je pro fajn šmekry. Jako křesťanství je tohle a jestli někoho zajímá, kdo se chce ním rád v nepodstatných detailech, tak ještě dejme něco o nějaké svatyni. V příběhu to máme hned na začátku. Pán Bůh, který názorně na velké divadelní scéně představí velkou divadelní hru o naší záchraně. A lidé řeknou, wow, to je jasné, názorné, srozumitelné, jak pro děti z mateřské školky. Většinou po páté biblické hodině rozumí tématice svatyně lépe než 50-letí adventisté někteří, protože to je součást příběhu. A jdou dál a dává to smysl. Vzpomínám si na jednu biblickou hodinu s úžasnou dámou, se kterou jsme v kontaktu, která samozřejmě to vnímání obecně křesťanské, co je po smrti, s tím nějak vnitřně zápasila, jak to je. Protože jsme to nepodávali konfliktně, věděla, že jako adventista věřím, že smrt je určitý stav nevědomí čekání na vzkříšení. Říkala, jako dávalo by mi to smysl, ale jo, nějak se s tím byla. A jsem říkal, nebudem dělat žádné přesvědčovací argumenty, pojďme číst příběh. A dodnes nezapomenu na jedno setkání ranní nad Biblií, kdy přišla ta dáma ještě svojí kamarádkou, seděla nad Biblií, ona říkala, pane kazateli, přečetla Biblii. Jo. Říkala, už to mám, už mám jasno. A říkám, co pak? No s tou smrtí. A teďka vůbec jsme ještě nedošli k těm klíčovým textům novozákonním, byli jsme někde uprostřed starého zákona, nebo za polovinou, někde tam. A ona mi říká, no, já jsem teď četla, konečně jsem dočetla ten Danielův příběh. Okay? Jo, já s lidma točím, když jedeme, tak se nezastavíme, čteme Daniele, všechno, zjevení, pročítáme. A ona mi říká, no tak jsem to četla, jak mu Pán Bůh pořád dával tu naději do budoucna, on se na to hrozně těšil. A teď jsem to dočítala a na konci mu pak říká, hele, ale ještě to bude nějakou dobu trvat, ty už se toho nedožiješ, ale neboj, teď ulehneš, budeš spát a já tě na konci probudím a dostaneš svou odměnu. Tak je to jasné, ne? A jdem dál. Četla příběhy. Nic víc. Ale protože ten příběh byl jeden velký a ty jednotlivé do něj zapadaly, najednou věci začaly dávat i pro ní obrovský smysl. A já od té doby stále více objevuju, jak úžasné a jedinečné je vidět Bibli jako příběh. Evangelium, velký příběh dobrého Boha, který hledá. Protože ve chvíli, kdy máte ten velký rámec toho příběhu, pak už není problém, a to často s lidmi zažívám, kdy oni si pak chtějí k nějaké otázce vrátit. Třeba k sobotě a jim můžu říct, vzpomínáte, když jsme v našem příběhu byli tady? Jo, jo, to vzpomínáme. Vzpomínáte, když jsme v našem příběhu byli tady? A když jsme byli tady? Jo, aha. No máte pravdu. Teď by to dávalo smysl. Protože to je příběh. Já jsem vás chtěl dnes pozvat, abyste možná i vědomě se sami pro sebe při svém čtení učili vnímat Pána Boha v rámci toho úžasného příběhu o jeho lásce. Protože najednou každý ten detail, dokonce i každý ten věroučný detail, dostane úplně novou krásu, novou podobu, když se stane součástí úžasného příběhu. Protože jsme často církev studijní, tak často hledáme spíš detaily aplikace na učení, někdy dříve, než pochopíme příběh. S některými z vás jsem byl nedávno v Luhačovicích, takže když jsme studovali knihu Zjevení. A i tam jsem se pokusil ukázat, že i ta Janova vidění, která mají poselství, včetně detailů, víte, jaký je nejlepší způsob, jak se v nich úplně zamotat? Opět? Zaměřit se na detaily. Co symbolizuje žena? Co drak? Co to? Co koruna? Co ocas? Znáte tenhle způsob studia?
To není, že by to nebyla pravda, nic z toho. Ale zkouší se třeba někdy číst vidění v Janově zjevení jako příběh, že tam se něco děje. To je příběh, který má nějaký děj, nějakou pointu, která vám řekne, o co tady jde. Převidíte les. Ty detaily, ty pak do toho zapadnou bez problému. To je, já je vůbec nevylučuju z toho. Ale ty jsou druhořadé, protože to první je pochopit, aha. Všimáte si? Budete studovat s někým knihu Daniel, 7. kapitolu. Můžete ji pojmout, že to je proroctví o historii. Z moře se budou nořit postupně 4 různé šelmy, zubaté, rohaté, ušaté, nebezpečné. Jedno studium může být, že rychle přepneme do dějepisu, jako první krok. A budeme říkat, tohle symbolizuje, že v budoucnu tady bude tahle říše, která se bude jmenovat tak. Tohle bude ta od roku minus tolik a tolik do roku. Já jsem v dějepise byl vždycky velmi špatný student, dokonce i v církevních dějinách, letopočty mě nešly. Chcete-li, zeptejte se bratra Svrčka, co se mnou si vytrpěl, když jsem Lutera byl schopný zařadit někdy mezi 13. a 17. století zhruba. Jeho bílý vlas i vous, možná na tom nesu trochu vinu, také svým přístupem. Ale v pořádku, ale o tom to není. Ale pak můžete vyprávět stejné proroctví, kdy vidíte, že to je příběh proroka, který miluje Pána Boha, který je úplně na dně, které cizí mocnost drží ve svých spárech a který volá, Pane Bože, jak dlouho nás tady necháš, kdy už nám pomůžeš, co pak se na to budeš do nekonečna dívat. A Bůh řekne, já ti ukážu svůj plán a ve vidění mu ukáže primárně příběh. Všimněte si, Daniel totiž Daniel by neuměl udělat výklad, který uděláte vy, 7. kapitoly. Nic z toho, co standardně adventisté řeknou o 7. kapitole, by Daniel nebyl schopný říct, že ne? On neviděl vůbec nic o těch říších a o letopočtech, vůbec. Ale vyprávěl by vám příběh. Pán Bůh mi ukázal, ano, jste jak malá bezbraná oběť ve spárech někoho silného. Hledáte naději do budoucna. Ten, kdo vás drží ve spárech, bude poražen. Hurá! Ale někým, kdo bude vás držet ještě pevněji. To není úplně dobrá zpráva. A pak vás dostane do spáry ještě horší potvora. A když budete mít pocit, že Pane Bože, to už nemůžeš myslet vážně, tak nakonec se objeví ještě něco tady, co vás bude držet ve spárech hůř než všichni předtím. A když budete volat k nebi, Pane Bože, jak dlouho ještě, tak z nebe se ozve, vydržte všeho do času. A 2,5 času, ale tak to je jedno, do času. Mám nějaký plán, v určitou chvíli zastavím. A pak řekne, a pak mi ukázal, že to nebi není jedno. I když my na zemi budeme mít trápení, tam se to řeší. Dokonce velký nebeský soud to řeší. A najednou tam zazní dobrá zpráva. Budete mít nového panovníka. Jak vypadali doteď vaši panovníci? Jako šeredné potvory, zvířata, mutanti. A najednou jsem uviděl nového našeho panovníka. Vlády se ujal a teď se na něho dívám a vypadá jako syn člověka, jako jeden z nás, jako někdo, kdo nám rozumí. A ten nás zachrání. Je to dějepis? Jsou to data? Je to analýza symbolů, kde se objevují jinde v Bibli? Nic proti tomu. Je to příběh. Je to příběh, kterému budete rozumět dokonce i bez výkladu jednotlivých symbolů. Je to silný příběh. A kdybych nic z něho nepochopil, tohle mi stačí. A když se ujme vlády někdo, kdo je jeden, jako jeden z nás, tak pak je tam napsáno a pak pozval svaté, aby spolu s ním vstoupili do jeho království, kde už nikdy žádný útlak nebude. Je to studium stromů nebo velký příběh? A tak chceme dnes a zítra přemýšlet nad tím, že Boží slovo dodnes víc než příběh, ale nic méně než příběh o Boží jedinečné lásce. A domnívám se, že málo kdy byla v dějinách doba,
kdyby lidé více rozuměli příběhům a potřebovali slyšet příběhy než dnes. Tolik tedy moje inspirace pro nás, pro všechny, pro vás, kterou jsem sám přijal od Pána Boha pro svůj život, a dovolte mi to zakončit modlitbou. Náš dobrý Pane, chci ti poděkovat znovu i dnes za to, že tě známe. A za to, že můžeme mít tu obrovskou přednost, tu dobrou zprávu o tvé lásce, o tvé záchraně a také o naději do budoucnosti nenechat pro sebe. Tak rádi bychom ji nesli dál, a věřím, že to je i smysl celého toho společenství, které tady máme, kdy hledáme, jak můžeme přispět k tomu, aby evangelium zaznělo celým světem ve své plné kráse. A chci ti poděkovat za to, že nás také učíš, kdy možná nejlépe ta krása evangelia vyzní. Ne možná ve složitých teoriích, detailech, konstrukcích, propojování textů, i když i to má nějakou logiku a smysl. Ale že nakonec to nejkrásnější je ten obrovský příběh tvé lásky k nám, do kterého jsme pozváni, abychom se stali jeho součástí. Dej nám moudrost představit tebe světu tak, aby poselství evangelia bylo jasné, srozumitelné, aby se dotýkalo srdcí jako velký příběh, do nějž je každý zván. Amen.